Činoherní studio, to je takový divadelní mládí. A každý z nás ve svém divadelním mládí byl v činoherním studiu. A vždycky to tam bylo ohromně nadějný. A myslím si, že kdo škrtí mládí, dělá velikou hloupost, protože mládí je budoucnost. A myslím si, že tenhle ten postih, který se teďka chystá na mladí kolegy, kteří žijou v neuvěřitelně těžkých podmínkách ve městě, který jim není příliš nakloněný, že je to velmi varující a že bychom si měli dát všichni pozor, aby to nakonec nepostihlo nás všechny, a nemyslím tím jenom divadelníky, ale aby to nepostihlo celou naši kulturu a vlastně smysl našeho života. No, je to hezký, řekl to vlastně všecko. Tak já jenom si dovoluju pozdravit kolegyně a kolegy Činoherního studia Ústí. A doufám a věřím, že je budu pozdravovat ještě dlouho.